sumcu. Jednou, když jsem byla šumavě, tak mě odkosl kousek z palce. Koukejte. Hlavně, ano, neodkosl. Nebojte se, nic tu není. Pojďte, skáčte. Opatrně. No. 3, 4, 3. Je to super. Ne, kde jsi tam hodil taky? A já bych se mohl zase chvíli šoférovat, ne? Chceš si to zkusit, čo? O chvíli pojdeme okolo krásného historického mlyna. Mohli bychom se tam zastavit. Pozor! Dajte moji šipku! Ukaž, bráku! Tyva! Já jsem ztratil plavky! Pojď, Nyně. Pojď, co chytaj! Co to jete? Nedělejte brákovi zlé, tady je váš. Tak jo. Nebrděte! Zdeno! Co, Lili, Frýna! Lili, Frýna! To jsou... Lili, Fóry! Nemo, zasáhni! Odchod! Kde jsi? Nebyli ty plavky? No, já jich mám. Ne, plavky. Hop! Ježiš!